Ahoj, slyšeli jste o tom, že se dá z vašeho písma odhadnout váš charakter? Ano, tak to jste slyšeli pěknou kýčovinu. Ale přece náš temperament, typ osobnosti, by mohl mít vliv na to, jak vypadá náš rukopis. Možná mohl, možná nemohl. Důležité je, že nemá. Tedy je lákavá představa, že noblesní muž bude mít uhlazený rukopis a násilnický chaotický rapl bude mít rukopis jako třeba já. Ale bohužel i grafologie nám neposkytuje o nic lepší výsledky než třeba astrologie, numerologie nebo čtení z ruky. Tedy ano, dokáže udělat dojem na spoustu lidí, ale pokud provedeme test, ve kterém odfiltrujeme všechny iluze, jako je Forerův efekt, cold reading a další, tak veškeré kouzlo prostě zmizí. Víte, někteří lidé si myslí, že pseudověda je jenom slovo, kterým zlí skeptici odsuzují činnosti, které by podle jejich názoru neměly fungovat. Neměly fungovat, protože nezapadají do jejich omezeného mechanistického vidění světa. Například podle astrologa Antonína Baudyše mladšího si lidé nechtějí připustit skutečné schopnosti astrologie, protože je pro ně ta představa nepřijatelná. Ano, to, že neexistuje jediný teoretický důvod, proč brát tvrzení astrologu vážně, určitě hraje svou roli. Ale ten hlavní důvod, proč je považována za pavědu nebo šarlatánství, je prostě proto, že nefunguje. To je všechno. A u grafologie je právě tohle prakticky jediný důvod. Představa, že se naše duševní rozpoložení nějak promítá do našeho rukopisu, není totiž podle mě nic, co by bylo v rozporu s přírodními zákony. Není na tom nic paranormálního. Ale pokud nemají grafologové o člověku žádné informace, kromě jeho rukopisu, stává se z grafologie jen generátor náhodných osobnostních profilů. Žádná shoda s profily, které vznikly psychologickým vyšetřením či osobnostními testy, není pozorována. Poučky o vztahu tvaru písmen s vlastnostmi pisatele se ukázaly jako naprosto bezcenné. Schopnost předvídat pracovní výkon a úspěchy nulové. Vzhledem k tomu, že se grafologie často využívá v personalistice, byla tomuhle tématu věnována docela velká pozornost. Pokud má grafolog kromě rukopisu možnost seznámit se s pisatelem prostřednictvím rozhovoru a studia jeho životopisu, je úspěšnost predikce jeho pracovních úspěchů sice nenulová, avšak shodná s úspěchem negrafologa, který měl k dispozici to samé, tedy jen bez onoho rukopisu. Nepodařilo se tedy nikdy prokázat, že by grafologie mohla přinést o pisateli jakoukoliv informaci navíc. To nejsou závěry jen několika málo studií. To jsou závěry metaanalýz desítek a dokonce stovek studií, prováděných zejména v druhé polovině 20. století. Dojem, který grafologové dokážou udělat na své klienty, lze vysvětlit Forerovým efektem, chladným čtením a dalšími iluzemi, na kterých stojí třeba astrologie, numerologie, věštění z karet či ze zmiňovaných jediné čestné řemeslo, práce profesionálních iluzionistů. O designu vědeckých experimentů, které dokážou tyto iluze odfiltrovat, mluvím podrobněji ve svém starším videu věnovanému přímo astrologii. Tak. Hypotézy, u kterých se experimentálně prokáže, že jsou mylné, se ve vědě prostě zavrhnou. Takhle funguje věda. Pavěda naproti tomu na svých tvrzeních tvrdošině trvá, experimenty ignoruje a obvykle se dovolává jen osobních zkušeností a dojmů. Proto je taky grafologie označována za pavědu nebo pseudovědu. Tak to prostě funguje. Se s tím smíř. Co nám tedy může a nemůže říct grafologie o nás samotných? Já bych možná věděl, ale radši se podívejme, jak se na to snažil párkrát odpovědět dětský kanál České televize. Dneska jsem se rozhodla, že zjistím něco více o grafologii. To je obor, který zkoumá ručně psané písmo a na jeho základě pak dokáže vyhodnotit povahu daného člověka, jeho temperament, vitalitu a dokonce i inteligenci. Tak co? Tak, myslím si, že máš ráda kulturu, že máš ráda hezké věci, takové jako estetiku, výtvarné umění, že seš člověk tvořivý a že zvládáš dobře každodenní povinnosti. A to se vždycky hodí. A Štěpánko, co se naopak z písma poznat nedá? Tak třeba to, jestli psala tu ukázku dívka nebo chlapec. Aha. Nebo dokonce, jestli tu ukázku psal dospělý člověk anebo dítě. Takže potřebuji vědět věk, potřebuji vědět pohlaví. Ano, nemůže nám říct nic, co by se dalo hned spolehlivě ověřit. Může nám říct jenom klasický vágní pindy šarlatánů. Dokáže ale Česká televize v takovýchhle reportážích reflektovat poměrně zásadní fakt, že grafologie v objektivních testech beznadějně selhala? Mezi průkopníky moderní grafologie patří především Ludwig Klages.
Někteří odborníci nepovažují grafologii za vědu a nevěří, že funguje. Není přece nic jednoduššího, než si to zkusit a zjistit, jestli na tom něco je nebo ne? Přesně tohle se stalo, ale rozpory pořád panují. Takže se grafologie nepoužívá? Používá, docela dost úspěšně. Jistě, už jste někdy slyšeli o tom, že by šarlatáni ukončili svůj biznis na základě výsledků experimentu? Čest výjimkám. Tento pisatel zase je takový jako emočně rozkolísaný a takový ho bude všude plno. Já to teda perfektně chápu a dočetl jsem se, že se grafologie hodně využívá. Proč ji pořád ještě dnes někteří lidé považují za povědu a nesmysl? Pokud ta metoda je takzvaná jakoby znaková, že teda vycházíme jenom z těch jednotlivých znaků, tak takovéhle metody nepřinášejí hodnotné výsledky. Počkat, když budeme vycházet z jednotlivých znaků, nedostaneme hodnotné výsledky? O 2 roky starší reportáž totiž naznačovala něco jiného. Tady z té horní zóny jde taková povahová vlastnost, jak říkají grafologové, a tou je zvídavost. Potom například takové baculaté písmenko A, tak to baculaté písmenko A znamená, že si ten pisatel užívá života, že je otevřený v podstatě třeba druhým lidem, zvláště když ještě k tomu písmenku A máme pravý sklon. Když by písmeno A bylo napsáno úzkým způsobem. Ale pokud takové studium znaku neposkytuje hodnotné údaje, možná bychom je neměli používat k zásadním rozhodnutím, nebo ne? Planeťáci, jestli si třeba nejste jistí tím, na jakou chcete jít školu, tak můžete jít za paní grafoložkou a ta vám poradí. OK. V téhle reportáži jsme se ptali grafoložky, proč někteří lidé grafologii nevěří. Možná by stálo za to zeptat se přímo lidí, kteří grafologii nevěří, proč ji nevěří. Nebo si najít fakta a argumenty lidí, kteří označují za pseudovědu, a přičíst si je. A nebo budeme tak jako i jiní redaktoři České televize vycházet jen z jednoho zdroje? Myslete si, co chcete, ale mně dnešní setkání dalo, že psychologie písma není žádná pavěda a že dobrý grafolog dokáže z rukopisu přečíst o pisateli až neuvěřitelně přesné informace. Ano, takhle učíme mladé lidi kriticky myslet. Dobrá práce, Česká televize, dobrá práce. OK. Pokud někdo řekne, že nějaké testy a studie nejsou důležité, že věda stejně nezná odpověď na všechny otázky a že nejdůležitější je stejně osobní zkušenost, tak řeknu, v pohodě, seš prostě debil. Ale pokud někdo tvrdí, že je na vědě založeno něco, co na ní zcela jistě založeno není, tak máme problém. Protože to už nepopisuje jenom fungování svého vlastního alternativního vesmíru, to už prostě jenom lže. Co si máme všichni představit pod pojmem grafologie? Grafologie je vědecká psychodiagnostická metoda. Grafologie patří mezi vědecké psychodiagnostické metody. Takže grafologie je vědecká psychodiagnostická metoda. Je to metoda? Ano, je to metoda, vědecká psychodiagnostická metoda. OK, možná si řeknete, že Dečko je jenom kanál pro děti a Sama doma jen pořad pro lidi s inteligencí dítěte a dětem přece lžeme. Lžeme jim, že Ježíšek nosí dárky, neschopným dětem lžeme, že čeká zářivá budoucnost, neočkovaným dětem lžeme, že čeká budoucnost. Ovšem, i takové dobré ráno s Českou televizí si občas dává záležet na tom, aby se i naši dospělí ovčané probudili. Vzpomínáte si, jak se na začátku roku Patrik Kořenář rozohnil nad numerologií v Seznam zprávách? A k těm číslům se teď dostaneme prostřednictvím našeho dalšího hosta, Dagmar Halotová, numeroložka. Dobré ráno. Dagmar Halotová, numeroložka, je naším hostem. Tak je dobré se zaměřit také na numerologii, tak jak jsme slíbili v úvodu dnešního Dobrého rána na Dvojce. A oni s numerologem. Víte, co se stalo 8.8.2008, 3 osmičky v datu? Vím. Velké neštěstí ve studence. Souvisí to nějak s tímto datem? Souvisí, protože celkové číslo je i osmička. A tam je záležitosti vlastně karmického zúčtování. Vlastně dá se říct, že se stane něco, co může dokonat nějakou záležitost. A v té době prostě se naplnila nějaká záležitost, která byla dokončena, takže karmická záležitost. A když se podíváme na tu vaši numerologii, tak co osmička znamená? Má třeba nějakou charakteristiku? Určitě. Osmička znamená rovnováha. A pokud je rovnováha, jako vyrovnané všechno, tak je všechno v pořádku. Samozřejmě, když ta rovnováha tam není, tak se něco stane.
To si zrovna říkám, že když třeba včera Česká televize připomínala 38. rok podepsání Mnichovské dohody, tak to bylo hodně velké vyhnutí se rovnováze. Bylo. Taky se to vlastně potvrzuje v tom, že vlastně to znamenalo nějaké věci, které nebyly úplně v pořádku, se měly vyrovnat. Takže vlastně proto se něco stalo. Takže teda Mnichovská dohoda přinesla rovnováhu nebo co? Kam patří numerologie? Kde patří numerologie? Tak samozřejmě patří to do takových těch odvětví, jako je astrologie, chiromantie. Je to věda. What the fuck? Do jisté míry je to věda, která má nějaké základy. Takže se o něco opírá. Nemůžete si to vycucat z ruky doslova. To znamená, že když je to věda, že se jí může naučit každý? Ano. What the fuck? Nemusím mít nějaké vlohy specifické k tomu danému oboru, teda no, k tomu můžu vašemu? Můžu vám říct, že nemusíte umět ani matematiku, protože já jsem měla z matematiky 4 a 5. No shit. A jsem numeroložka. A vlastně, když se bavíme o té numerologii, tak v těch číslech je schovaná fyzika, kvantová fyzika, matematika, biologie, fyziologie člověka. Už jsem se bál, že nedojde na kvantovou fyziku, ale vraťme se ještě ke grafologii. V dobrém ráno se tady teď opět budeme věnovat grafologii. 7:46 a my si budeme opět povídat o grafologii s paní Zdeňkou Rusnokovou. Lecos na nás prozradí i naše písmo. A o tom své už ví Dagmar Kravčíková, grafoložka. Hezké ráno, Dagmar. Nakloněno, takže čím víc doprava ten sklon, tak tím více citu a méně rozumu. A čím více... jsem viděla jeho rukopisy od 12 let až vlastně do konce života. A zmapovala jsem jakoby vývoj té osobnosti v čase. To znamená, vlastně na začátku on byl takový... spíš jakoby bylo to písmo podobné školní předloze. Wow. Jakoby méně individuální a postupem času se vlastně do toho písma dostává více pohybu. Protože se budeme bavit o grafologii a budeme se o této zajímavé vědě, někteří, a já jsem to na začátku zkomolil, někteří to dokonce považují za pseudovědu, ale to už nám vysvětlí následující host. Dokonce? A neuráží vás jako grafoložku to, co je běžně dostupné na Wikipedii? Že někdo to považuje za pseudovědu? To přesně nevím, co je na Wikipedii. Já s tím se určitě setkávám, že to používají za šarlatánství. Je vidět, že někteří viděli, co se píše na Wikipedii, jak v anglické, tak v české mutaci, že je to pseudověda. S hromadou odkazů na doklady. Stejně jako s popisem a odkazy na studie, které ji usvědčují z naprosté neschopnosti. Ale proč něco takového brát vážně? Wikipedii může editovat přece každý a zásady Wikipedie vyžadují právě odkazy na věrohodné zdroje, což dává jen prostor zlým scientistům se svými ošklivými studiemi a odmítá přijmout hromady osobních zkušeností lidí po celém světě. Tak jak to dělají zlí zapšklí skeptici ze Sisyfa. Wikipedie vůbec připomíná globální vydání českého spolku Sisyfos. Její hesla pak možná korektně odráží stav vědeckého poznání, ale neodráží realitu. Proč je Wikipedie přísnější než spolek Sisyfos? Ptal se časopis Respekt v roce 2014. Jak to, že v době postfaktické stále existuje Wikipedie? Ptal se stejný časopis v roce 2018. Já nevím, šéfe, možná proto? Možná proto? Tak, jaká je pointa tohle videa? Pointa je, že televize nám lže. Děkuju za sledování a mějte se.